ale zhubla jsem 11 kilo. Slyšela, jak někdo v předsíni otevřel dveře, směje se a rozebíhá se na mě. To bylo tak, že oni měli povolený kartáček. Jo, někdy to bylo pořád znát, protože do toho se tam začaly dít ty věci s tím, že tam někoho pomlouvám. Ok, tak když vypadnu, tak co se stane? Půjdu na vilu, kde bude brutálně moc jídla. Tak jsme se snažili konejšit, no, ale vůbec bylo to tam jako velmi osekaný. 6 takových šílenců mě okradlo o 2,5 milionu. Kouknu na Ženet a říkám, a tebe taky okradli. A Pepa, který přijde zítra, tak toho taky okradli. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Dříve než začneme, určitě nás odebírejte na Hero Hero, kde jsou celé epizody. Nově dáváme 40 minut, ať si pěkně namastíme kapsy. Takže dámy a pánové, chci přivítat našeho hosta, je to Andrea Bezděková, jdeme na to! Děkuji. Tak, můžete mluvit. Jsem vyřízený. Tak jak se máš? No mám se perfektně, ty jsi mě strašně překvapil, jaký tempo si nasadil, protože když jsem přišla, tak kluci v poklidu tady podřimovali skoro a najednou si rozpálil takovýhle rychlíky. Mám sobě trošku kamna, mám sobě trošku takový, že se rozpálím. Tak jsi se uklidňoval, teď jsi to rozjel trošku. Já mám taky trošku kamínka, jak jsem dobíhala z té tramvaje. Chci si sundat to mikinu, nebo? No, chtěla bych, ale... Pod ní nic není, divá. Takhle, měli byste fakt vysoký čísla. Tak pojď na to. Prej, na Hero, Hero. Dobře. Dobře. Takhle se ti to líbí. Podle mě to takhle, jo. Ano. No tak lidi takhle. Dneska skvěle. Počkej, jak se to tam dá, tak jsem to měla. Lepší? Pokračuj. Je to perfekt. Ty máš takový tenisový outfit, ne? No však já pak hnedka jdu na turnaj. Brďo, jaký film dneska je taky rád? No já hraju tenis. Fakt? No tak můžeme jít spolu. Můžeme jít spolu, jestli máš dvě rakety. Mám dvě rakety, jich mám hodně. Ne, no tak jako chtěla jsem být trošku uvolněná, věděla jsem, že tady budou samý kluci, tak abych zbytečně to nepřepálila a nerozptilovala vás. Ještě že tak, uf, já už se zase začínám potit, proboha. A my se už potíme od rána, my jsme s náma se to vůbec nedá. Každopádně, byla jsi v Survivoru, je to už trošku takové starší téma, ale zajímá mě, kolik jsi tam zhubla? Byla jsi hrozně hubená tam, jako fakt šíleně. Byla jsem hodně hubená. Kor na tom posledním záběru, kdy mi Ondra zhasíná ten plamínek, tak tam jsem vypadala opravdu jak 12-letý chlapec, který možná už ani odtamtud neodejde. Ale zhubla jsem 11 kilo. Ty vole. A kolik jsi nabrala zpět? Úplně všechno. Jo? A ještě něco navíc? Ne. V momentě, když jsem se dotkla té váhy, se kterou jsem odjížděla, tak jsem si řekla... Hej, jak je možný? To je vlastně strašně nefér, že člověk hubne skoro 3 měsíce, dobře, 68 dní. A zpátky jsem to měla podle mě třeba za 3 týdny. Jak jako je to možný? Proč se to děje? Hele, to tělo je úplně vyprahlý, ale úplně vyprahlý. Takže ty, i kdyby si byl podle mě na jednom jabku denně, tak stejně to tělo úplně všechno kompletně ukládá, protože je v šoku a bojí se, že ho zase někdy necháš hladovět. To je hrůza, to tělo. Chci být příště jenom duše, energie, chodníci, takže duch, energie. Ale počkej, já si právě myslím, že to tělo je naprosto dokonalý, protože mě tam jako vůbec nic netrápilo. Až třeba potom, co jsem se vrátila, tak teprve si to tělo jako oddychlo, že to přežilo a že teď teprve může hasit nějaký ty problémy, se kterými se tam potýkal. Hele, a psychicky jsi to zvládala v pořádku? Protože podle toho, co se stříhali do telky, a co jsem viděl nějaký díly, tak měl jsem z tebe pocit, že to zvládáš jako nejlíp. Nebo jako že jsi tam na škole v přírodě prostě. No, že taková škola v přírodě s kámošem. Hele, asi jsem to tam zvládala relativně v pohodě. Za prvý, já jsem jako odkojená dětskými tábory. Takže já vlastně znám takovouhle izolaci, kde nemůžeš, jako máš pevně vymezený hranice a nemůžeš jezdit a chodit, kam se ti zlíbí. Ale tak přece jenom tady byly trošku drsnější podmínky, nicméně já jsem si furt říkala, že jsem tady dobrovolně, chci tady bejt a chci tady bejt co nejdýl, tak proč se jako házet do hlavy něco, co by mě posílalo domů. Jako, ale měla jsi někdy myšlenky třeba v noci, jako že jasně, co se děje, že... jako nejtěžší pro nás byly, podle mě ten první měsíc je nejtěžší. Za mě nejvíc intenzivní je těch 14 dní, kdy
vlastně si říkáš každý den, oh, OK, asi to zase taková procházka nebude. Někdy tě ty dny dovádí k šílenství, protože tam ležíš, hlavně na začátku furt pršel, ale pořád. Měli jsme jednu deku, v noci mohlo být, já nevím, klidně 10 stupňů, ty jsi úplně durk, jsi hladovej a ta noc trvá jako celou věčnost. Ty máš pocit, že to nikdy neskončí, tak tam jsi zoufalej. Ale ráno vyjde sluníčko, jako zase ti je teplo a jsi dobrý, no, rozptýlíš ty myšlenky zase na tu dobrou stranu. A jdeš hrát. A bez telefonu to bylo jaký? Hele, strašně osvobozující. Já si taky myslím, že to musí být super. Já jsem si myslela, že to bude, že tam všichni zjistíme, jak moc závislí na tom jsme, ale my jsme si neustále jako připomínali, jak si vlastně libujem, že ten telefon neexistuje. Teď bychom tam viděli ten střih, a jak mají ty kamínky, oni koukají, co jsem napsal tady na zadu. No, bylo to bez toho skvělý. Myslím si, že v běžném životě to není možný, protože ho potřebuješ úplně na všechno. I na placení, prostě fakt na všechno. Já dost často i na to, abych si vzpomněla, kde jsem zaparkovala svoje auto, takže tady to asi za výstupně nejde, ale myslím si, že takový nějaký hezký víkend bez telefonu je fajn. A snížilo ti, jako teď už máš nějakou dobu po tom Survivoru, tak jestli jako používáš ten mobil míň třeba? Nebo se to vrátilo do toho? Jako když jsem se čerstvě jsem se vrátila, tak jsem se ho pořád nechtěla ani dotknout, že jsem se ho tak trochu bála. Říkala jsem si, v té krabičce je spoustu temnoty, dejte to ode mě pryč. Ale potom to bylo dost podobně jako s tím jídlem. Já jsem nemohla přestat jíst, fakt jsem jako pořád futrovala. Bylo mě strašně břicho, ale když jsem zrovna nespala, tak jsem pořád jedla. A měla jsem to takhle chvilku i s tím telefonem. Až mě to jako trošku vyděsilo, že jsem chodila spát třeba ve 2 ráno. A nedělala jsem vůbec nic a jenom jsem tam prostě, nevím, i kdybych měla listovat jenom galerii, tak jsem byla úplně zbytečně jako na telefonu, no. To je hruza. Jako zacvičí to tam s tebou. A kolik máš teď třeba na telefonu? Hodin. No, taky, ale ne, jako kolik hodin jsi na telefonu denně? Jo, no, protože ono ti to tam vždycky dává ten výčet, tak teď jsem tam měla 6 hodin. No, tak to není tak špatný. Kolik máš ty? 6,5. Já mám tak 8. Ale jednou jsem měl 8. No, jako, já jsem měla taky 8 a no. To je hnus. Jako, když si vezme, že OK, tak dobrý, 8 hodin spíš a do toho tě zbývá. Já jsem si přesně vypočítal jako přes ten den na konci jsem jako 8 hodin, kurva, do smatky. No právě. To nemohu bejt, ty vole. No právě, to je strašný, no. Ale teď si třeba jako hodně dávám pozor, když jsem někde se svými přáteli nebo v nějaké společnosti, tak si hodně dávám pozor, aby mě ten telefon nerozptyloval a neokrádal mě o ten čas, který chci věnovat těm lidem, se kterýma zrovna jsem, protože když jste u toho ohně, tak tam se fakt všichni poslouchají. Normálně zajímá, co ten druhý říká a nevyrušuje tě, když tě zrovna nějaký kámoš jako pošle vysmátýho smajlíka na tvé Insta Stories. Tam tě jako nic neruší. Jsi hrozně přítomný. Je pravda, že jako fakt vnímáš 100%, že se nestane, že no. Prostě někam ujedeš, nebo řekneš, je to sračka, jdu na mobil. Jako tam pozoruješ fakt úplně všechno, ty jsi dokonalý pozorovatel a hlavně jako jedna taková úsměvná, roztomilá historka byla, že jak prostě fakt koukáš tam, je pták, letadlo, hele, loď, prostě ovšem víš, úplně tady přibyly 2 nový oblázky, kde se tady vzali, máš zmapovaný dokonale terén a furt tam procházeli nějaký ještěrky a to a chodili tam koryši, jako normálně prostě ještěci se hezkýma ulitama. A byl tam jeden a teď ty sedíš v tom přístřešku a říkáš si, ty krása, ten musí mít mega těžký život, koukni někde pomalu. A do toho měl tu ulitu, ne úplně standardní, ale vypadalo to jak kosmodisk, prostě takový velký letící talíř na malinkých zádičkách a šel s tím strašně pomalu. A bylo třeba pondělí a šel prostě tamhle tím směrem. A třeba ve čtvrtek se vracel ten stejný frajer zpátky a ty jsi u toho zase byl. To by tam prostě tak kdybyste na něho čekali, že? A konečně. Čau, pojď. Už jsme tady prošlapali tu cestičku. A kde jsi byl tak dlouho? Jak to, že ti to tak dlouho trvalo? Jaký jsi měl jídlo? Najedl ses trošku? Ty vole, to muselo to být dobrý. A třeba jaký tam bylo nebe? Ptáš se? Ano. Zábavný, no. Taky občas na to došlo, že jsme leželi na pláži a hledali jsme příběhy a obrazce v mrakách.
A pak přišel Novotný a dělejte okamžitě soutěž, soutěž, dávej. Ne, tak na to jsme čekali jak na smilování. Asi už víte, že tam byly některé prázdné dny. Ondra tomu říkal, že tam se mají střádat plány na strategie, jenomže my jsme byli všichni tak vyflusaný a už v takový paranoje, že ty jsi jenom seděl pod tím přístřižkem a říkal jsi, co tady všichni mě tady chtějí vyhodit, pane bože. A zároveň jsi neměl skoro sílu ani jít do toho moře se vykoupat a schladit se. Takže ty dny volná. Měla jsi respekt z toho Ondry někdy nebo ne? Měli jsme z něj respekt jako úplně všichni. Umí, kluk, no. No jasně. A on to nastolil tak, aby on si to v nás vybudoval v podstatě postupně, ale pořád udržoval to, že nikdo si netroufnul ani jako kecnout. A pak ten Jirka, jdu do piči. Ser, mrdám na to. Tak, tady máš. No. Můžu se rozloučit? Ne, nemůžeš. No, a to jsme tam seděli, jak zařezaný a jak jsme viděli, jak je úplně v tranzu ten Jirka, tak jsme si jenom říkali, tak pošle ho nebo ne, ale ustál to, kočíroval. Bylo celkem takový to, ale Ondřej si tam hned sjednal pořádek. Jo, Ondřej jako zavdá takový ten tón, že si říkáš, jasně, už jde do tuhýho, odcházím. To jo, Ondra to... On je takový taťka, že? Takový, že se ho bojíš, že přijde a ty, Ty a ty. Má v sobě takovou přirozenou autoritu, že přijde a... Jaký obrovský, že vysoký, no přesně, tak přesně. Dokáže si nastolit pořádek. Přesně si pamatuju, jak jsme se měl mít zápas v oktagonu a něco jsme tam dělali špatně a najednou mi zavolal a on, co děláš? A já, kupuju Pokémony teď v Alze a on, tak potřebuju s tebou mluvit. A půl hodiny mi tam vlastně říkal monolog o tom, jak mám dělat správně svoji práci. On pochopil to a já. Jo. Jo, ani jsem necek a jsem to zavěsil a já jsem hrozný člověk. Jsem hrozný, nemůžu se na sebe ani podívat. Takže právě má, ano, přesně má v sobě takovou přirozenou autoritu, ale třeba, když byla v tom kolektivu, třeba lezli ti na nervy, že jsi řekla, já nesnáším. No, byli tam samozřejmě lidi, kterými byli až krajně nesympatický. Na peře? Nebo ne, hele, ty jsi na tom ostrově a musíš tam se naučit všechny respektovat. Ať už je, kdo chce, jaký chce. Víš, že až se vrátíš domů, tak se můžeš vybrat, jestli ho chceš potkávat na kafe nebo už ho nikdy nevidět, ale tam s ním nějakým způsobem vycházíš. A i když je ti nesympatický nebo nějakým způsobem s ním nesouhlasíš, jak funguje, jak se chová, jak se vyjadřuje, tak stejně se s ním bavíš jako se sobě rovným. Mm-hmm. No. No, ale třeba jako můj názor, můžete se přidat, ale ten Martin, co byl vlastně ve finále, je to Martin, ne? Tak ten jako, ať už teda, samozřejmě to nějak se stříhání, nějak se tam zachoval, ale zachoval se nějak i na vyvášení duplexu, co jste měli nějak. Jo, ty jsi tam asi byla, odhadu. A to už prostě značí, že jako Štrknulby byl jako je trošku dement i normálně, protože jako ukazovat tam, že vyhrál vlastně ten druhý, on tam ukazoval prostě palce důl a takhle mi to připadá jako absolutní disrespekt a jako už je to zbytečný. Nemá empatii, je to kokot. Je to absolutní disrespekt, ale vlastně my už toho Martina tak znali, že nás by překopilo, kdyby se zachoval jinak. Jemu jako ty věci, ty se s ním potom třeba povídáš, něco mi vysvětluješ, a říká, a on ti na to odpoví. Jo, to máš pravdu, vidíš. To mě ani nenapadlo. Že on opravdu byl zvyklý fungovat úplně v jiném světě. Okay. Což ho neomlouvá, ale já už jsem se ho naučila chápat, že se takhle chová. Takže už mě to tolik nešokuje, ale že to, jak se třeba zachoval k Johance, co tím způsobil, jaký pochodili komentáře, to ano, to je něco, co si člověk, který mu je 40 let, už jako nemůže dovolit. Jak tomu tam řekl něco, že ty kdybys byl, já nevím, komu to říkal, Johance možná v tom finále, že kdybys tady byla místo něj, tak to možná. Já to řekl Karolíně právě. No, Karolíně to řekl, říkal, no, takže tam, i kdyby to, tam fakt, i kdyby to bylo nalomený, tak tímhletím si podepsal Ortel a naschledanou. Ale já třeba vůči Martinovi, já už ho znám v době, kdy prošel podle mě nějakou transformací a už se začal chovat k těm ženám asi o poznání líp, protože mě já jsem třeba vstala a on mě umotal z nějakých kytiček tam okolo, normálně puget, takovej malej, na dobrý ráno mě ho tam přinesl, takže ke mně se jako choval hezky, když viděl, že ta holka něco nese, že to je těžký, tak přišel a řekl, jestli nepotřebuju pomoc, že má v sobě i kus dobrýho člověka. No, jenom ho to asi někdo nestihne učit.
Tak snad se to naučí ještě. Tam teď psal jeho manažer, mám pocit. O, manažer. Jako nám? Jo, já jsem to viděl. Tak mu řekni, že ne. Já jsem mu neodepsal. No, výborně. Nebo to stejně uvidějí. Martin má manažera. No, jako, že jsem si rozklik ten profil, nevím, jestli to byl úplně manažer. Nebo jestli to nebyl Martin. Musím dělat profil manažer, možná ne. To byl, nebyl to jeho brácha? To já tak já nevím, jestli má bráchu. Vůbec, má. To, takže... A je úplně stejný, vypadá i podobně? Ne, právě, to se, já jsem se trošku jako nezvládla skrotit tu emoce a říkám, ty jsi jeho brácha, teď ty jsi úplně normální, hezký chlap. Ty jsi hezký, kurva, to je, co se nepovedlo. Co to je za zrůdu vedle tebe? Ne, jako Martino, to je, je to kapitola. A jak jsi zvládala Pepu? No tak s Pepou jsme měli takový vývoj vztahu, že ze začátku šel si silně proti mně. A vlastně ani nechápu, kdy přesně se naklonily naše energie, možná na to, když jsem neměla na výběr a věděla jsem, že je lepší být kámoš, než neustále na odstřel. A nakonec pro mě byl jako velkým parťákem minimálně v tom sloučení. Protože my, jak jsme už zůstali čtyři, do toho Kája prostě byla kam vítr, tam plášť, takže to byla podezřelá jednotka pro mě od samého začátku, tak mě tam zůstal právě Pepa a Tom. Právě mi přišlo, že ten Pepa mě úplně vlastně sral, jako celou dobu. Někoho ne? Mě ani ne? Jako ne? Ne, musím říct. Hele, já si myslím, že mě jako, když jsem viděla zpětně ty díly, tak krom toho, že se o nás jednou nevyjádřil úplně hezky. Jasně. Ale vzal to nějakým způsobem zpátky a jako přišla ta omluva za to, tak mně přišlo, že on to tam servíroval velice upřímně, bez jakýchkoliv krupulí, prostě to tam posílal tak, jak měl na srdci a no, někomu to sympaticky nemuselo připadat. Ale paradoxně, jako já jsem s tím taky neměla žádný problém. Mě celkem sral, mě sral, jak se hrál na šéfa. Já to nesnáším, když někdo hraje nade mě na šéfa. Jako samozvaný takový král parketu, no. To mi taky nebylo sympatický, ale zase, no. Myslím si, že asi tohle se prostředí tě naučí strašný jako chápavosti vůči ostatním. Právě, já jsem si říkal, co kdybych tam byl já, jak bych se tam vybarvil. A pak mi někdo říkal, ty tam nemůžeš žít. A já, proč? Tebe by vyhodili, ne? Ty myslím, že jsou dementi. Já si říkám, ježiši, já asi nevím. To pak nebyl ty za toho šéfa, víš? No, taky tam takový byli hluční, no. A šli nejdřív. No, Bára, že jo. Ty vole, ale já jsem to, jako ona tam třeba vybouchla, mi to třeba přišlo v pohodě. A pak najednou všichni, letíš, prostě porušila si nějaký kodex slušného chování, takže jedeš. Ona jako byla sranda, jak ona tam byla s tou Kundosaki a koukali na sebe, ne? A jak je tam psali, tak oni. A pak. já jsem seděla před Barčou a jenom ke mně přišlo, co se to tady do prdele děje. A naše aliance je úplně zařezaná v těch sedačkách a říkali jsme, OK, tohle je královský šachmat. Jako ty bylo nás to jako celkem, napřeli. Ale absolutně, no. A právě takže ty jsi měla pak tu imunitu a tam koukala se zpětně na ty díly, na všechny, nebo? Zpětně jsem to prolítla jenom ty nejatraktivnější pasáže. A líbilo se mi, jak jsi řekla, no já mám tady imunitu, kdo má imunitu, ať stane, a všichni. Zase. Právě. Pepíno úplně. Já už nejsem král parketu, teď jako právě ten byl úplně... Jsem já, ten no, pozor, a přesně, a ty vše říkající obličeje a zpětně mi Pepino říkal, já to ale věděl, já vůbec nevím, proč jsem se tak tvářil. Říkám, jasně. Takhle se tváří člověk, co všechno zná, no úplně. Právě jako byli fakt v šoku, takže jsi vlastně úplně zamíchala těma kartama a jaký byl vlastně příchod do toho tábora pak? Když přišla, jako, že všichni pak si řekla, měla tu imunitu, to je něco jak... Nevím, jak to, dej mi nějaké přirovnání, Filip, okamžitě teď. Tak ne úplně kudla do zad, ale takový jako šok, že jo, museli být z toho trošku v piči. No, jenomže bylo to podle mě na mě, jaký ten návrat bude. Já jsem si mohla rozhodnout, jestli tam s nima budu chtít fajtit a budu chtít být každý den na tom ostrově jako úplně sama, anebo jestli zatím udělám jako tlustou čáru a pojedeme dál a nějakým způsobem tam s nima budu chtít fungovat. Jo, někdy to bylo pořád znát, protože do toho se tam začaly dít ty věci s tím, že tam někoho pomlouvám.
Takže ten čas strávený tam s nima nebyl vždycky úplně jednoduchý, ale já jsem se to snažila udělat příjemný asi co nejvíc hlavně sobě. A tam to fungovalo tak, že co se stalo den předtím, tak druhý den už si o tom v podstatě nevěděl. Nebo já jsem to okamžitě mazala a jela jsem s čistým štítem. Protože jinak by se tam člověk jako zbláznil. A byl by tam nešťastný. Takže já jsem to se snažila rychle z té hlavy dávat pryč. Ale mám tady otázku. Tak pojď. No co tam čteš, tak zajímavý. Chci už to Instagram. Ne, tak je pravda, že tam někdo propašoval kartáček nebo ne? Hele, s těma kartáčkama. Jak se to graduje tady? Jako, různě to tak po větru. Rozhovor se mi začíná líbit. Hele, nikdo tam kartáček nepropašoval, ale bylo to... Připlavil v moři. Bylo to o tom, že tam bylo pár lidí, kteří měli rovnátka. Takový ty nasazovací, neviditelný rovnátka. A v rámci nějakých zdravotních hygieny, posudků to bylo tak, že oni měli povolený kartáček na rovnátka. Ale pochopitelně nezůstali jenom na rovnátkách. Prostě a to si fakt někdo závidí kartáček? No ty kráso, jasně, že jo. Ty tam nemáš nic, ty nemáš co se závidět. A ten kartáček je jako obrovský nadstandard, protože ten neustálej zubní plak na zubech tě někdy jako dohání k šílenství. Kdybych se tam dotáhl třeba Nintendo a všichni můžu. Můžu, ale co mi to napadlo, sorry, nic to do mě vělo. Ne, to tě nebere, tam si prostě závidíš věci jako fakt nejvíc přirozený k tomu fungování a to je jídlo nebo kartáček. Ty vole, jako fakt. A tak možná taky bych šíl, ale bych viděl u někoho kartáček. Bych na něho koukal u toho nějak. No tak protože si říkáš, OK, tak mě tady hnijou zuby už 30 dní a já se rozumím, že vy tady máte kartáček. A typka přednou. A já dík, ty vole. Ty mrčí na jedno. No, ale já nevím, mně přijde, že tyhle ty věci jako zbytečně tako mažou tu iluzu o tom, že my jsme to tam měli fakt jako těžký, protože tak OK, tak i kdyby ten kartáček tam z něčeho nic koloval na sucho i po jiných lidech, kteří neměli kartáček, ale to neznamená, že nám to tam jakkoliv ten pobyt zlehčilo. Jo, to rozhodně. No. Tak asi. Je to ulehčit. Možná, vlastně mi přijde pocit. Úplně zbytečný, že tyhle z té věci proklouzly ven. Ale já to nemůžu z toho dostat. Ale zase chápu, že je to nějaká jako senzace. Mě by zajímalo, jako furt je to jasně to nějaká reality show, jako takhle, nebo prostě jako show, ale jde o to tam přežít. Co když se tam někdo porval? Jako naběhne do toho štáb, aby to jako ukořičíroval, nebo prostě, hele, to je vaše, jako přežijte si na ostrově, že jo, my si to natočíme. Jako. Hele, no tak ty taky musíš projít nějakýma psychotestama a když lidi vidějí, že máš tendenci jako obližovat druhým, tak by tě tam... Jo, tak zase nic, jo, to máš za mě dělat, že nějakého ranáře, jako to ne, ale asi jsem, jako ne, nejsem, jako nejsem no, takový. Otázka typu, když se díváte na nehybný předmět, máte tendenci si ublížit, tak... Tak když test vyhodnotí, že to tak není, tak se asi nemůže stát, že by se někoho napadlo. Vidím ten oblázek a asi jenom jeho prorvu hlavou, já to seru. Jako, z čeho ze šutry polide. Asi jo, ale tak zase tenhle Survivor byl podle mě jako dobrý. Tvoje, ten minulej, ten jsem ani pořádně neviděl, to nás přišlo jako sračka. To vyhrál ten Vláďa taky. No, myslím si, že jako na tom bylo hodně cítit, že se ponaučili z chyb, kterých se dopustili to minulý je, ročníky. I produčně, jako, já když jsem na to koukala jako divák, tak jsem leckdy úplně ani nedutala a vlastně i když jsem věděla, jak to dopadne, tak jsem si říkala, tak pojď, ještě to dá, že do poslední chvíle vlastně jsem doufala, že to třeba může dopadnout jinak. A jedničku jsi sledovala nebo ne? Ne. Neviděla ani? Ne. No tak to buď ráno. Jako ty první díly byly fakt strašný. Ale asi jsem jako byla právě ovlivněná tím, že na to každý nadával, takže jsem neměla ani nějakou motivaci jako na to kouknout. No, tady to skrouhli o půlku prostě, i ty délka toho dílu a všechno. Jo, to pak jo. Je dost znát, hlavně tak, oni měli soutěže na 10 bodů, my jsme měli na 1, na 2, maximálně na 3. Jednou na 5 a už to všem připadalo jako za hranou. Takže na tomhle tom se napravili. Jo, to rozhodně, no. A co ti vlastně ten Survivor dál jako psychicky? Jak ses tam poznala? Myslím si, že
Myslím si, že jsem se vrátila jiným člověkem, takovým silnějším. V tom smyslu, že tam jsi neustále konfrontovaný s nějakýma nepříjemnostma, ať už je to jako po fyzické stránce, ale i to, že ti Ondra pokládá nepříjemné otázky, na které musíš odpovědět. To, že tam jsi konfrontovaný s tím, že se tam s někým nerozumíš, tak to tam musíte vyřešit. Že si tě někdo odvede na pláž a na kameru řešíš téma, na který jsi nebyl připravený a musíš na to nějakým způsobem reagovat. Takže jsem se naučila jít a řešit ty věci, co nejdřív je to možný, neodkládat ty věci a zároveň být hodně přítomný a uvědomovat si věci, které se kolem tebe dějou. Nejenom pozorovat nějaký korýš, jestli mají a nemají těžký život, ale věci, které se dějou jako hezký i ty nepříjemný, tak si jako prožít. A nebejt furt rozptýlený a rozlítaný. Tak děkujeme, nádherný díl. Takže právě, a jaký byl příchod domů? Jako třeba přejídala ses, jak jsi přišla hned, musela se naložit? Tak přejídání, tak to byl úplný nesmysl. Ty se vrátíš s takovýmhle žaludkem, ale cokoliv, co vidíš někde ležet, tak chceš sníst. Já jsem fakt se strašně dlouho vizualizovala to, že přijedu do nějakého nákupáku. Mám před sebou ten nákupní košík a věci, které už třeba teď ani jako nepotřebuju a odepírám si, protože vím, kolik mě to potom stojí práce v běhání a ve fitku, tak jsem jela s tím košem a jenom jsem tam strkala všechno, co se mi líbilo, čínský polívky, takový ty kompotované věci, na to jsem se strašně těšila, mandarinky a broskve kompotovaný, taková blbost a já bych pro ně dejchala. Takový ty smetanový količek, no prostě tam padalo úplně všechno. Musela být docela šílená ta party, že jo, po vašem konci, kdy jste tam byli všichni, tam jste byla taky, že jo, podle mě. Tak to musela být, tam jste měli jídlo za prvý, asi první nějakou, ale taky alkohol no, tam byl, ne? Pozor, jako na té vile si to každý představuje jako ráj. My jsme si přesně říkali, OK, tak když vypadnu, tak co se stane? Půjdu na vilu, kde bude brutálně moc jídla. No, tak jsme se snažili konejšit, ale vůbec bylo to tam jako velmi osekaný o ten hodokvas, který my jsme si představovali. A jaký to tam bylo? Takový barák, nic moc. Já když jsem tam poprvé přišla, říkám, to je ta vila, protože ty v tvých představách je to fakt palác, kde ti lítají hamburgery do pusy. A teď tam bylo pár smutných lidí, který vypadlo a do toho připravený krabičky s jídlem z nějaký místní jídelny ve velmi omezeném výběru. Ale mohla jsi někam třeba jako zajet? Ne, už nemohla. Ne. Mohli jsme 100 metrů běžet tam a zpátky. Měli jsme tam bazén, který nebyl nějak jako velký a zahradu, kde jsme vegetili. To muselo být dobrý zase. Třeba, když přišla domů, tak dala si pak třeba drink, tak to musela být hned našrocená, ne? No hned. Ty jsi na něj jenom podívala, už se ti jako motaly nohy. Ale v něčem to byla jako nejlepší část mého života, protože ty jsi futroval bez jakýchkoliv výčitek. Úplně ti to bylo jedno. Fakt jsi to užíval. To muselo být dobrý, no. Jo, bylo to skvělý. Protože jsi věděl, že můžeš. Že ti všichni řeknou, je to v pohodě, dej si, co chceš. Jako není fajn třeba to vypadávání vlasů. Já jsem přišla tak o půlku hlavy. Ale jako nějak to tomu tělo nevyčítám, chápu, že je to něco, s čím se musí vypořádat. Asi jo, no. Jako mě, kdyby to vypadalo už, tak si řeknu. A proto i Žanec si třeba volala hlavu? Byl to nějaký důvod? Nebo já nevím, myslím si, že je to hodně o tom, že já bych si ji třeba nevoholila, protože mi padá. Takže ona je dost crazy na to, aby to udělala, ale taky ty vlasy padaly. A jí to začalo padat už na té vile. Říká, že všude po polštáři měla vlasy. Jo, no. Ale ve finále, já nevím, jestli to víte, ale on jí ty vlasy vyholil Ondra. Protože oni seděli tam na té party, kdy vyhrál Tomáš. Bylo podle mě třeba 4:30 ráno.
A Chris držel v ruce ten strach a říká, ne, já to neudělám, já to nemůžu udělat. A dal to takhle Ondrovi, Ondro, udělej to. A on, tak já to udělám. A se hned nekompromisně oholil ten první proužek hlavy přímo uprostřed. Klasika. A tam už to, kdyby to vzal ze strany, tak tam to ještě jde vzít zpátky, protože by mohla jenom jako fešátky mít ty hrany. Ale uprostřed tam už není cesty zpět. A smála se zase tak ďábelské konce směje? Smála se, ale to jsme se smáli všichni. Já jsem ležela vedle Žanet a říkám jí furt, kámo, ty jsi fakt plešatá. Já tomu furt nemůžu uvěřit. Ráda jsem se probrala a pro ní co, tak vidím tu její plešatou hlavu. Tak to je za stýma smála. A ona jak nosila ty, na začátku měla copánky zapletený po hlavě, tak měla takový rychlý pruhy na té lepce, protože měla vypálený ty proužky po copáncích. Tak to vypadalo, jak když jí tam procházel nějaký hlemíč a zanechával na sobě stopy. Já nevím, no. Ty, kdyby jsi oholil hlavu, tak už je to v prdeli, ne? Já jsem furt prdeli. Můžu se napít? Jo, ale jen trošku. Mm-hmm. Ještě tak malinko. Pak budeš nějaký host, víš, příští týden, tak by mu něco zbylo. Nevím, no. Asi nevím, jestli bych to. Takže kdybych to shrnul. Prostě přišla si jiný člověk, ale pak jsme tady řešili s Ondrou, že když ty se vrátíš, vlastně něco doděláš a máš už za sebou hotový ten cíl, mm-hmm. tak přijdeš a jsi na takové křižovatce životní. Že vlastně nevíš, co teď? Nevíš, no. Taková prázdnota, ne? My jsme pořád jednou nohou, bych řekla, na tom ostrově. Že najednou spoustu věcí tě vůbec nedává smysl a říkáš si proč. Mně se jako velmi změnil třeba přístup k Instagramu a k takovému tomu, k tomu materiálnu, k tomu krásnu jako takovému, protože tam zjistíš, že nepotřebuješ vůbec nic. Jako má to třeba výhody v tom, že můžu přijít domů a jsem schopná takhle čapnout ty věci, které opravdu nenosím a poslat je dál, co jsem udělala a neuměla jsem to. Dokážeš jako daleko s nás vyhodnotit, že takové ty věci, které si doma skladuješ, schraňuješ, že se třeba jednou někdy budou hodit, tak všechny jsem je vyhodila, ale máš v sobě takovýho něco nenaplněného, protože máš přesně pocit, že spoustu věcí, které tady děláš, jsou úplně zbytečný. Takže se k ním nějakým způsobem zase hledáš cestu a nacházíš cesty nové, jako sám k sobě. A myslela jsem si, že to je třeba začátek, ale ono se to začne zhmotňovat. Mně přijde, že čím díl jsem tady, tím víc uvědomuju nějaký zbytečnosti, no. A jaké jsou teď třeba tvoje plány? Co bys si přála? Plány, no tak já zrovna neplánuju vůbec nic. Mm-hmm. A docela se mi to vyplácí, protože já jako dost o věcech přemýšlím někdy až moc a co se to tady děje? Já jsem taky koukal, co si říká, co mapeš, to je. Co pak půjde s tebou domů? No, kde jsem to skončila? Ty plány, že se teď vyplácí. No, já prostě nejsem úplně plánovací typ a jako jednám hrozně intuitivně a spontánně, takže vždycky tak jakoby jdu tím životem a vstupuju do těch přiotevřených dveří, že chytám ty příležitosti tak nějak jako po cestě a mám z toho poměrně zábavný život. Tak je to lepší. A co je teda teď vlastně náplň Andrejky života? Jakože co teď pracovně, ať už nebo i jako v osobním životě nějaký, co děláš? Jak probíhá vlastně tvůj den? No, myslím si, že se to dost odráží od toho, čím se třeba projdu. Myslím si, že teď je to dost ovlivněný tím Survivorem, ale je podle mě hrozně důležitý, aby ten člověk pořád kráčel jako dopředu a tyhle ty výzvy si myslím, že to je to, co ho dopředu vede. Mm-hmm. Má náplň života je, on každý den vypadá fakt úplně jinak. Prolíná se to modelingem, influencerstvím, který tě dokáže poslat na nějakým místa, kde si třeba s někým porozumíš a nabídne ti, aby se šel něco moderovat. Tam se třeba líbíš někomu jinému a nabídne ti, aby se šel do Survivora. A tohle ti otvírá ty dveře a teď mě třeba čekají jak modelingové věci, tak i nějaké moderování. A já nevím, co bude za půl roku. Ale vím, že to bude určitě super. Mně se to líbí, jako Ondra.
Mně se líbí, jak jsi úplně pozitivní, že prostě jako vidíš za všem to dobrý. Jako, hele, super. Podle mě totiž, ty seš ten šéf svého vlastního života a když budeš jako za všem vědět nějaký nedostatky a nějaký strašáky, tak pak tam opravdu budou. Ale když se budeš zatím chtít vidět to hezký a ty velký cíle, který na tebe čekají, tak budeš odbavovat i ty nepříjemnosti, ale nebudou tě zasekávat. Hmm. Podle mě v životě potřebuješ jenom vědět, co vlastně chceš a kam směřuješ. A celý vesmír se splní, aby ti to splnil. To jsem četla v Alchymistovi hned po tom, co jsem se vrátila z ostrova. Mm-hmm. Ale v tom je jako neuvěřitelná pravda. Vem si, každý člověk, který ví, co chce, tak ho znáš na tom, že toho, že toho docílil. Ale jenom proto, že věděl, za čem kráčí. Jasně, no. Že to měl konkrétně daný. No. Tak máš jasně stanovenou cestu, že jo? Hlavně. Přesně, přesně. A ty víš, kam jdeš a naskakujou ti tam nějaké nepříjemnosti, nějaké věci, které musíš odbavit, ale protože víš, kam až jdeš, tak tohle to jenom tak jako rychle odpinkneš po té cestě. Wow. Ty se na mě tak koukli oba já. Co ty dostala? Víš, kam kráčíš? Ale já už se zase také začínám lehce orosovat. A jak zvládáš negativní myšlenky, jako pocity? Ty, který přijdou ode mě, nebo ty, který mi někdo... Mějme tomu, že se necítíš... Jako, já to zase mám tak, že když mě někdo ublíží, tak je daleko jednodušší pro mě se z toho dostat, protože si řeknu, že za to nemůžu. Prostě jako takhle, když vím, že jsem tomu nepomohl, tak prostě je daleko, když čím jsem starší, je daleko jednodušší, jako se přes ty věci dostat, když tě to srdce bolí z toho. Ale jak zvládáš pocity, když si sama se sebou necítíš se dobře? Máš třeba nějaký splín nebo něco, tak jak s tím bojuješ? No, taková jako praktická cesta pro mě je jít sportovat. Že se jdu zaběhat a tím, jak vyplavíš ty endorfíny, tak překleneš nějaký ten smutek, ale já potřebuju mít svý lidi a potřebuju mít nějakou schránku důvěry, kam vím, že ať už přijdu s jakýmkoliv problémem, tak mě poplácá po ramenu a já z toho rozhovoru odcházím, takže vím, že ještě neumíráme, to je taková moje mantra, ještě neumíráme. Ta mě teda držela dost při životě i na ostrově, protože si tím dokážu připomenout, co všechno jako už jsem zvládla odbavit a že ten problém, se kterým se teď potýkám, není tak velký, aby mě dokázal nějak dlouhodobě zatěžovat. Výborný. Filipe, co tam máš dál? Mě by zajímalo, teď trošku odskočíme tady po těch deep témat, které jsme navodili, ale děláš modeling, Miss, že v minulosti a takhle, všechno s tímhle. Jak koukáš teď na aktuální, já vlastně nevím, jak se to jmenuje teď, jako Miss Czech Republic. Já mám totiž pocit, že v tom je hrozný za poslední roky. Se stalo trošku jako bordel v úzovkách pro veřejnost. Ty asi se v tom vyznáš, víš, jak to tam chodí, jako, ale pro nás, jako ty, co vlastně předtím viděli vaší jako generace Miss a takhle, tak to bylo prostě, takhle to je a prostě jsme to brali. Já mám teď pocit, že za prvý to vymizelo z těch hlavních samozřejmě televizních a věcí a hrozně rozjeli, že těch Miss je asi 20, jako jo, mám pocit. Oni úplně nevymizeli. Jsou teďka dvě hlavní. Byly dvě hlavní. Ta loňská, nebo ta, ve které jsem byla já, dostala nějakým způsobem nový kabátek a dokonce byla na Primě. Tenhle rok. Normálně. Jakoby miska, která vyhrála, nejaktuálnější, tak to bylo loni. Jasně, se to promítalo jasně. A bylo to na Primě. Ale je to nový formát, který nějakým způsobem chce právě vrátit zase tu Miss, kterou každý znal a kterou nějakým způsobem uznával. A pak tady je Miss Czech Republic, což byla dřívější Miss Face a má to na starost Tatiana Makarenko. Myslím si, že tam má krásný holky, ale za mě je to krása, že si postavím 10 holek vedle sebe a každá vypadá úplně stejně. Jo. Všechny jsou pro mě jako strašně identický. A nespatřuju tam tu krásu, která tě pak odlišuje od těch ostatních a která tě třeba nějakým způsobem tady v
tom nějakým jako nějaký tý bublině dokáže udržet i jinak, než že ti jednou někdo nasadil korunku krásy na hlavy. A proto si myslím, že ta mis, ze který pocházím já, nekouká na to jenom, jak ten člověk vypadá, ale jestli má v sobě nějaký kouzlo osobnosti. Nebo minimálně tak, když jsem byla v porotě, tak jsem na ty holky koukala a pro mě třeba Maruška, která skončila třetí, byla nejvíc výrazný element v celé soutěži a za mě to byla královna. A tam se to hodnotilo. Ale zároveň si myslím, že ten jako to kouzlo toho upadlo v tom, že máme Instagram a těch krásných profilů tam je tisíc a už ta vnější krása nikoho neuhrane, protože je neustále všude obklopován na sociálních sítích. Všude. No já mám totiž jako fakt pocit, že když jsme byli, jako, já nevím, kolik to je vlastně let ani naspátek, jo, ale že v tu dobu prostě, ať už naši rodiče nebo prostě naše generace, tady je ta mis, tady je ta velká jako ta mis, z toho, když vlastně něco vznikne, a takhle to je jako super. Teď asi vlastně ta Taťána, jak jsi říkala, to Miss Czech Republic, tak to se možná právě zahlíd a jako za prvý tam vyhlásí asi 20 misek, každá se jmenuje jinak, jinak to oceněný. Já chápu, že to je asi směřuje někam, ale vlastně nikdo neřekne, jestli no, jako, myslím co si, to že znamená. No, myslím si, že už to s někým tolik necloumá, protože no. Je tady spoustu platform, kde máš na očích spoustu krásných holek a když je pak vidíš v televizi, tak si říkáš, jo, další v řadě. No a přesně, mě to zarazilo vlastně, ona ta, co vyhrála teď nějak tohle z toho, tak druhý den ji vidím, nebo za dva dny na oktagonu, že tam chodí v ringu s tím číslem. Víš, a já jsem se na to koukal, jako, hele, nic proti jako holkám v ringu, jo, ale to vůbec, jsem, jo. Ale jsem si vlastně říkala, já jsem si říkala úplně to samý. No. Já jsem si představil tu myslí, že prostě tato vyhraje. Teď se otevírají ty dveře a jdeš do toho světa, nebo prostě teď to začíná ta cesta. Samý, no, ale a mě začne ta cesta v ringu. Prostě. Jako tam dua. Jak na začátku. A tam těch holek je milion, že v tom ringu, co chodí další, prostě, který jsou nějaký, já nevím, nějaký No, myslím si, prostě, že to potom je o tom managementu, kam chce stylizovat ty holky a jakou jim nastaví tu cenu. A jestli jim nastaví tu cenu v ringu, a byť já se taky myslím, že tam chodí krásný holky, ale misku bych tam taky neposlala. Taky ne. Jo. Nicméně, myslím si, že Ondra musel být spokojený. Ondra už ani nevěděl, že tam je. To spíš, sorry, ale to spíš. No, určitě jí viděl, co ty tu? Ten podle mě neví vůbec, no právě. Je to takový, no já bych si čekal, že kdybych to vyhrál a byl bych tam, tak si řeknu, k čemu ta soutěž vlastně byla. Já bych byl z toho zklamaný, jestli takové věci jako beru, protože že něčeho docílím a pak udělám takový krok zpátky, jak si řeknu, že dělám to špatně. No. No, proto si myslím, že to jak no, já jsem prostě tábor Česká mis a pak je tady tábor Miss Czech Republic a myslím si, že ta filozofie v každém tom táboru je trošku jiná. Chápu. Na to rozuzle, trošku. Je to, máš první tetování? Mám novou kérku. Obrovskou viditelnou kérku. Obrovská viditelná kérka, no. Koukáte na mě, kdybyste ji chtěli vidět. Ne, já ne. Ale udělal jsi si ji z Žanet. Udělal jsi si ji z Žanet. A prosím pro lidi vás, je to tedy takhle na chodidle. Je to na chodidle, ale ta kérka vlastně v prvopočátku měla vypadat úplně jinak, protože ten nápad vzniknul na vile, těsně po Survivoru, když jsme vypadli. Seděli jsme tam a já říkám, 6 takových šílenců mě okradlo o 2,5 milionu. Kouknu na Žanet a říkám, a tebe taky okradli. A Pepa, který přijde zítra, tak to taky okradli. Takže jsme se z toho dělali legraci, protože výhra byla 2,5 milionu a tím, že jsme vypadli, tak jsme o ní přišli. Takže jsme si tam tak jakože lehce nostalgický, lehce ovíněný říkali a my si to necháme vytetovat, aby jsme měli vzpomínku na tady to naše sezení. No a pak, když k tomu ale mělo dojít, protože Pepino šel první na tetování, tak říká, no já to mám zakázaný si dávat s váma tetování. A já říkám, no a tetovat si
jakoby záporný, tak to jde proti tomu mýmu nastavení, že nechci být v mínusu, tak říkám, kam to se nemůžeme dát, prostě to je negativní, to tam nechci. Ale mám jeden nápad, který mi už několik let kolí v hlavě. No a máme tam mate and check. Mate and check. Mm. To není špatný. To je dobrý. Přijde mi to strašně cool. OK, dámy a pánové, doufám, že se vám tento díl líbil, takže určitě pro celou epizodu běžte na náš Hero Hero, my se tím s váma loučíme a zatím čau. A pak tam byly nějaký škarohlídě a říkali, je to gramaticky blbě. A říkám, ne, já rozhodnu, co je na mém chodidle gramaticky blbě. Ale leželo na něj dalších 12 frajerů. No dopadlo to strašně úplně krvavený, rozbitá hlava. Tam, kdyby vytasil někdo nějaký kapesní nožík nebo boxera, tak nás tam jako sesypou na hromádku a nikdo o nás ani nezakopne. Teď já jsem se nemohla ani hnout, tak já už jsem si myslela, že umírám, že mě tam někdo přepadne, znásilní, zabije a už nás nikdo nenajde. Já jsem právě byl na veterině a já, on, kolik mu je už? A já, 7 už. A on, a já, kolik se tak dožívá takový pes? A on, tak 8. A já, jo, my vlastně chodíme jenom na párek dojky. Tak ty jsi úplnej zvrný. No, jel jsem domů zase. Tak to je strašný.